Některé jednobuněčné organismy nejsou schopné fotosyntézy. Říkáme jim prvoci. Jejich potravou jsou většinou jiné mikroskopické organismy, nebo alespoň jejich zbytky. Jediná buňka, která tvoří tělo prvoka, musí umět přijímat potravu, odstraňovat z těla nadbytečnou vodu, rozmnožovat se, pohybovat se, bránit se. K tomu slouží organely. Jsou to drobné útvary v jejich buňce nebo na jejím povrchu. Potravu prvoci tráví v potravních vakuolách. Jsou vidět jako kulovité útvary, obsahující nachytané řasy či jinou potravu. Potravní vakuoly se pomalu pohybují v cytoplazmě prvoka. Přebytečnou vodu prvok odstraňuje stažitelnou vakuolou. Ta se nejprve zvětšuje. Pak se stáhne a nahromaděnou vodu vytlačí z buňky ven. Jako každá buňka, i buňka prvoků má jedno či více jader. U mrskavky je jádro vidět jako světlejší protažený útvar. Nejdokonalejšími prvoky jsou nálevníci. Nálevníci se pohybují kmitáním jemných brv na povrchu buňky. Pomocí brv před buněčnými ústy také vybírají potravu z okolí. Nálevník přichycený k lidskému vlasu nám ukazuje, jak velcí nebo spíše jak malí nálevníci jsou. Výřenka žije přisedle a k podkladu se může přitáhnout stažitelnou stopkou. V klidu se rozvine a začne filtrovat potravu z vody. Dobře je vidět pohyb vody, ze které výřenka vybírá potravu. Mrskavka je velký prvok ve tvaru kurnoutu. Může se přichytit k podkladu a pak cedí potravu jemnými brvami na širším konci buňky. Může se také odpoutat a pak volně plave vodou. Pohyb umožňují brvy na jejím povrchu. Slávinka se rychle pohybuje. Patrné jsou potravní vakuoly plné zelených řas. U podobného nálevníka lezounka jsou dobře vidět různé typy brv na povrchu buňky. Umí pohybovat i těmi silnějšími. Ve vodách najdeme mnoho dalších druhů nálevníků. Tak si některé prohlédněme. Pérovka. Hadinka. Zobánka. Nejvíce nálevníků můžeme vidět v seném nálevu. U hladiny bývají různí nálevníci, kteří se živí bakteriemi z povrchové blanky.